Naše malá záchranná stanice v Lipci na Pardubicku slouží divokým volně žijícím zvířatům, která by v danou chvíli v přírodě bez pomoci nepřežila. Nachází u nás tak útočiště v případech nouze a zranění s cílem je opět vrátit do přírody. V následujících záběrech se podíváme na to, jaká zvířata se k nám v průběhu roku nejčastěji dostávají, jaké mají problémy a jak se o ně staráme. Divoká zvířata často nechceme natáčením stresovat, a tak byly v některých případech použity záběry ochočených zvířat. Celé území České republiky je pokryto působením Národní sítě záchranných stanic, která sestává z více než 30 záchranných stanic pro handicapované živočichy. Naše záchranná stanice Lipec nepůsobí v rámci této sítě a tak překrývá část území stanic Vlašim a Pasíčka. Působíme totiž na území Holice, Pardubice, Chrudim a Čáslav. Druhová skladba zvířat v záchranných stanicích je závislá na typu krajiny, na kterém stanice působí. Velmi se liší v horských a lesnatých oblastech, velkých městech anebo zemědělsky kulturní krajině, což je převážně i naše území. V přírodním kalendáři bychom pravděpodobně začátek roku nenašli 1. ledna, ale spíše někdy v únoru, kdy se začínají objevovat první nedočkavci a příroda se pomaloučku probouzí k životu. A objevují se první čerstvě narozená mláďata. To jsou nejčastěji zajíci polní. A tak začíná nová sezóna i pro záchranné stanice. Zajíc polní má jedny z nejotužilejších mláďat. Objevují se od února a dokáží přežít mrazíky, aniž by je rodiče museli zahřívat. Do záchranné stanice se dostávají nejčastěji po přinesení kočkou, psem a lidmi, občas i zbytečně. I když v trávě působí opuštěně, většinou nejsou. Zajíci se krmí speciálním mlékem jen párkrát denně a jejich odchov je dosti náročný a ne vždy úspěšný i při té největší snaze. Důležité je sledovat každodenní přírůstky váhy, vyvarovat se stresu a krmit v pravidelných intervalech. Zajíc polní je tedy pravidelně jedno z prvních mláďat v záchranné stanici. Začátkem jara se už v přírodě rodí další brzká mláďata. Ale ne tak otužilá. Je to liška obecná. Na začátku totiž žijí s matkou v noře a ta se o ně stará. Noru opouštějí již poměrně schopná a pohyblivá, takže je jen tak nikdo nepřekvapí. Do záchranné stanice se liška dostane většinou po zničení nory člověkem, ale jednou jsme byli přivoláni k liščeti na netypickém místě. Místo podzemí lišče bylo na malé půdě. Bylo samo, a jak se tam dostalo, jsme se dosud nedozvěděli. Pro navrácení do přírody by liška neměla být ochočená. Neměla by tedy přicházet do kontaktu s člověkem a nejlepší je, když se podaří liště umístit mezi jiná, stejně stará liščata, a v těchto případech spolupracujeme se záchrannou stanicí hlavního města Prahy, která občas takovou skupinu dokáže vytvořit a s umístěním lišky nám tedy pomůže. Další šelmou, která na jaře navštěvuje záchrannou stanici, je kuna skalní. Kuny rády obývají půdy domů a tak lidé občas malé mládě najdou. Občas z těchto míst spadne díky nemotornosti a někdy je objeveno při rekonstrukci. V podstatě je péče u šelem podobná. Musí mít teplo, pravidelný přísun mléka a pohyb pro zdokonalování svých loveckých dovedností. Dalším jarním pacientem bývá prase divoké, respektive sele prasete divokého. Dospělý jedinec je totiž tak velký a silný, že by jeho léčba byla velice obtížná či dokonce nemožná. Stejně jako léčba například jelena. Selata dobrovolně matku nikdy neopustí,
a tak se k nám dostanou proto, že o matku přišla nebo byla oddělena nějakou překážkou, jámou, plotem nebo psem. U zachraňování selátka je ale jedna velká nevýhoda. Víme, že se do přírody už nevrátí. V dospělosti by takový divočák byl pro lidi velmi nebezpečný a je to z toho důvodu, že se jistě naší péči ochočí a ztratí plachost. Prase je na dokrmení velmi snadné a nepohrdne téměř ničím. Docela se nám osvědčil i obyčejný dětský sunar, piškoty, vločky nebo granule pro psy. Mezi ptáky se prvními mláďata objevují mezi kameny skal. Svým tichým letem a nočním houkáním jejich rodiče dodávají hlubokým lesům tajemnou atmosféru. Je to vír velký. S oblibou osidlují například staré lomy, klidně i poblíž cest. Mládě se v lese a mezi kameny umí dokonale maskovat a všimnout si ho je velmi těžké. Proto když ho lidé najdou, většinou se opravdu jedná o nějaký problém. Mláďata dravců a sov od začátku přijímají maso. Nejprve jemnější struktury bez chlupů a kostí. Ale velmi rychle jsou schopni konzumovat kořist, například myši v celku. Dokonce to pro správné trávení a vývoj potřebují. Ještě častějšími jarními mláďaty jsou naše nejběžnější sovy. Je to kalous ušatý a puštík obecný. Kalous vypadá vlastně podobně jako vír, ale je menší a nehnízdí na zemi. Nýbrž v opuštěných hnízdech ptáků i blízko lidských obydlí. Proto když vypadne, lidé ho často najdou a přinesou. Pokud je zdravý, někdy se pokusíme vrátit ho rodičům zpátky. U ptáků toto velmi dobře funguje, protože nemají vyvinutý čich jako třeba savci a tak pak člověka nevnímají. Stačí ho dát na větev poblíž a rodiče si ho už najdou. Při pádu se ale někdy poraní a v teplých dnech okamžitě započnou svoji práci mouchy a nakladou na poraněná místa svoje vajíčka. Nejraději mají nepřístupná místa, takže musíme takové mládě důkladně očistit, což bývá zdlouhavá a trpělivost vyžadující činnost. Pokud se vše podaří, mládě dostane dočasné ubytování, stravu a klid. V měsících dubnu a květnu se vše zazelená a příroda se opravdu probouzí ve velkém. Klidně i v keřích na zahradě můžeme vidět nový život. I pro záchranné stanice se toto období stává nejnáročnější. Ptačí rodiče se mají co ohánět, aby pro hladové krky nalezly dostatek hmyzu, kterého v krajině výrazně ubylo. Jejich snažení často zhatí například kočky. Poranění kočkou je jeden z nejčastějších problémů, který u mladých ptáků ve stanici řešíme. Ani když mládě vyroste, nemá ještě úplně vyhráno. Musí se totiž naučit létat. V tomto období je již mimo hnízdo, ale rodiče ho ještě musí krmit. Lidé mají často pocit, že pták musí být poraněn a snaží se je chytat. Pokud je vidět nebo slyšet poblíž rodič, je většinou vše v pořádku. Ve stanici takové mládě pak krmíme velice těžko, protože se hodně bojí, ale úplně samo ještě jíst nechce. Krmení menších mláďat, například z rozbitého hnízda, již tak těžké není. Ale musí se krmit třeba i každých 15 minut speciálním krmivem, které dokáže vynahradit vysoké nároky hmyzožravců. Občas se k nám dostávají i ti největší pěvci z čeledi krkavcovití. Jsou to kavky, havrani, vrány, straky a krkavci. Před vypuštěním musíme naučit mláďata obstarat si přirozenou potravu pro daný druh. A to už nám pomalu začíná léto. Období další vlny mláďat, mezi které patří třeba puštolky. Dnes s oblibou hnízdí ve městech,
parném dni se zdi domů nepříjemně zahřívají a mláďata tak nemají jinou šanci, než vyskočit předčasně. U pěvců i dravců platí, že pokud má na sobě prachové peří, ještě by měl být v hnízdě. Pokud má ale už většinu těla pokryto peřím ubrysovým, může se již pohybovat v okolí hnízda, i když ještě neumí pořádně létat. Dravce a sovy je možné vypustit tak, že jim připravíme vypouštěcí voliéru nebo budku, ve které jsou zvyklí na krmení. Po otevření se pohybují v blízkosti a my jim tak můžeme stále potravu nosit, dokud se sami nenaučí lovit. V létě, kdy probíhají první senoseče, jsou ohrožena mláďata, která spoléhají na svou nenápadnost a ukrývají se do lučních travin. Jsou to srnčata. Kontroverzní téma, kdy lidé i přes snahu pomoci mohou uškodit tím, že mládě najdou a odnesou z přírody bezdůvodně. Dalším nebezpečím jsou auta, kdy je máma převádí přes silnici. Přijdou tak o mámu nebo jsou sama zraněna. Srnčata jsou náchylná na čistotu prostředí, stres, kvalitní stravu a proto snahy lidí o dokrmení většinou končí neúspěšně. Pokud se přeci jen dokrmení povede, může být další chov a vypouštění problematické, hlavně u srnců, kteří v zajetí bývají agresivní. My spolupracujeme se záchrannou stanici na Huslíku, kde proces vypouštění srnců zvládli tak, že žádné problémy nevznikají. Během léta hnízdí ptáci, kteří se vracejí ze svých zimovišť a dříve to tedy nestihli. Jsou to například jeřičky nebo vlaštovky, které si staví hnízdo z hlíny pod římsami. Tam na ně sice nedosáhnou predátoři, ale hnízda se v období sucha mohou zřítit. Mláďata je pak možné umístit do náhradního hnízda, hnízda jiných rodičů anebo dokrmit v záchranné stanici. Podobným ptákem je roris. Hnízdí ve štěrbinách skal a lidských staveb. Do stanice se ale dostává také často proto, že si sedne na zem a má tak krátké nohy, že už neumí vzletět a tak někdy stačí ho vyhodit do vzduchu a tím je zachráněn. Když léto skončí a příroda se začne vybarvovat, nastává období ježků. Kromě zranění od aut nebo psem se k nám dostávají mláďata, která nejsou připravena na zimu. Ale i tady se snadno přežene přílišná starostlivost. Není třeba z přírody brát každého ježka, co najdeme. Naopak, mládě, které je na podzim zhruba jako dlen z prsty, by zimu mělo přežít. Menší mláďata podle potřeby dokrmíme, zazimujeme a pouštíme až na jaře. Na podzim a v zimě se tempo záchranné stanice zpomaluje. Je tak možno si trochu odpočinout a nabrat nové síly. V tuto dobu je sice zvířat méně, ale bez práce nejsme. Typické je například objevení zimní kolonie netopírů ve zničeném stromě. Ty nejhubenější je nutné přikrmit, zavodnit a jinak nechat dospat jejich zimní spánek. Pouštějí se až při oteplení a objevení prvního létajícího hmyzu. Kromě netopírů se u nás v zimě objevují spíše jen poranění či nemocní dravci. Může to být například krahujec, který nám loví drobné pěvce u krmítka a v době oslabené imunity se třeba nakazí ptačími neštovicemi. Může to být káně poražené autem, které vypadá jako mrtvé a z nenadání zase ožije. Nejhorší jsou ale popáleniny od elektrického proudu, které se v drtivé většině případů zachránit nedají. Skleněné plochy, auta a dráty nejsou jen zimním, nýbrž celoročním problémem, se kterými se zvířata potýkají. A jak vypadají ty šťastné konce? Pojďte se na to s námi podívat. Thank you.
různých stanicích se druhy zvířat mohou lišit, ale jedno je společné. Práce je pořád dost. A jak můžete pomoci vy? Mějte oči otevřené, zajímejte se o přírodu a učte se o přírodě s dětmi. Informovaní a aktivní lidé si vždy najdou způsob, jak být svému okolí prospěšní a vyplnit tak svůj život smysluplnými aktivitami. Pokud na aktivity moc času nemáte, můžete oblíbené projekty alespoň finančně podpořit, za což vám bude patřit také velké díky.